Daně je téma, které moje české a slovenské klienty zajímá nejčastěji. Pojďme si na začátek povědět, co vůbec znamená dvojí zdanění. Dvojí zdanění basically znamená, že ačkoliv státy jsou hodně chamtiví a chtějí vám ukrádat co nejvíc peněz z vašich vydělaných peněz, se vám snaží co nejvíc ukrást, aby si to mohli z toho něco nakrást, za něco postavit nějaké silnice a tak dále. Ačkoliv jsou státy chamtiví, tak nechtějí, abyste ty stejné peníze danili dvakrát. Pojďme si dát jednoduchý příklad. Tohle je Pepa. Pepa žije v Anglii, v United Kingdom. V Anglii si Pepa vydělal 1 milion korun. Každopádně Pepa je stále rezident České republiky. Ačkoliv žije řekněme v Londýně, ať to má hezký, tak je stále rezident České republiky a hlavně daňový rezident České republiky, protože si nezařídil daňový občanství v Anglii, možná v Anglii by to pro něj nebylo ani nějak výhodný. Každopádně standardní situace. Někdo pracuje v zahraničí, někdo klidně v zahraničí žije, ale pořád je na ní aplikován koncept dvojího zdanění. Řekněme čistě hypoteticky, že v Anglii, United Kingdom, je 15% daň z příjmu. OK? Čistě hypoteticky. Každopádně v Česku je daň z příjmu 20%. Čistě hypoteticky. Pepa teda začne tím, že v Anglii zaplatí 15% daň z příjmu. 150 000 odevzdá státu. Nevím, co zrovna v Anglii, co s tím stát teda udělá, trošku bych se toho bál. Takže Pepovi relativně jednoduchá matematika, vyměním si fixu, zbyde, jednoduchá matika, malém jsem to pokakal, 850 000 korun. Teď otázka za $1 milion. Co tady těch 20% v Česku? Pepa je stále český občan, český daňový rezident. A co tady s těma 20%? Doopravdicky, co se stává, je, že těch zbylých 20% Pepa už nedaní. Pepa daní rozdíl mezi tady těma dvouma číslama. Dopsala mi fixa. Tady jsou šipky, určitě to není spojený nikde. To nevypadá moc dobře. Pepa, je tady 5%, který Pepa jakoby vlastně nezdanil. Česko po něm nebude chtít celých 20%. Česko po něm bude chtít 5% z peněz, který mu zbyly. Takže 5% z 80-50 tisíc. Tohle už si do kalkulačky dám, protože zas tak dobrý v matice nejsem. 42 500. To znamená, že Pepa odevzdá Česku 42 500, ten rozdíl 5% tady z té částky a dvoje zdanil přesně tak, jak to má být. Každopádně v reálu to není tak hezký, protože tady to číslo je vyšší, tady to číslo je určitě vyšší a nezbyde Pepovi 800 000, ale zbyde mu spíš 600, maximálně 700, když bude mít štěstí na tady tu zemi. Může se taky odstěhovat někam do Finska, do Švédska a může mu tady z toho milionu zbýt klidně 200 000 nebo já nevím, kolik oni tam daní. Co kdyby, ale Pepa nebyl Pepa, ale Pepa byl Mohamed, budeme mu říkat Mou, v Dubaji. Pepa in Dubai, Mohamed in Dubai. Tady to je moje krásná Burj Khalifa. V Dubaji vydělal 1 milion korun. Víte, kolik Pepa, neboli Mohamed, odevzdá státu? Jaká je daň z příjmu v Dubaji pro fyzické osoby? 0. Zilč 0%. To znamená, že všechno, co si Pepa neboli Mohamed vydělá, je jeho. Nezní to krásně? V Dubaji je daň z příjmu fyzických osob 0% a daň z příjmu právnických osob, takže firem 9%, ale až nad 2,3 milionu korun zisku ročně. Ano, zisku, ne obratu. 2,3 milionu korun, 9%. Ještě jednou, ano, bavíme se o zisku. To znamená, že když Pepova nebo Mohameda company, řekněme company jménem Pepa in Dubai SRO neboli Pepa in Dubai LLC, vydělá 3 miliony korun za rok, ale Pepa si vyplatí 800 000 jako mzdu, jako bonusy, jako dividenda
tak firma je zpátky na nule. Kompletně legální postup, nejsou to žádný daňový úniky, není to nic, je to kompletně standardní postup, který je v Dubaji běžný. To znamená, že Pepa Mohamed má v kapse 800 000 korun, firma má v kapse 2 200 000 korun a zdanila nula. A to jsem se ještě vůbec nedostal k tomu, že většina mých klientů platí nula, i když mají nad 2 300 000 zisku. Protože těchto 9% spadá jenom pro některé sektory. A většina mých klientů mají firmy ve free zónách. A ve většině free zón na většinu licencí je nula. I kdyby vydělali 3 miliony dolarů ročně, tak pořád to je nula. Takže i těch 9%, o kterých se bavíme, je jenom na některé konkrétní sektory. Ve většině případů, ve 95% případů platíme prostě nula. Nulový daně, dream, heaven, ráj. Prostě Arabové místní mají dost peněz z turismu, z ropy, z velbloudů, z Burj Khalify, z Dubai Mallu, mají dost peněz, nechtějí vaše peníze, oni už jich mají dost a podívejte, jak to tady krásně funguje. Platíme nulový daně a je to nejlepší místo na světě, nejvíc rozrůstající se město na světě. Teď mě určitě nějaký chytrák opraví, že doopravdicky to je Singapur nebo já nevím co, Dubaj je prostě the best a platíme nulový daně. Tímto se dostávám k druhé nejčastěji kladené otázce mých klientů. Řekněme, že teda máme Shejka Pepu. Čecha. Shake Pepa, by the way, tady to je takový ten habit, který oni mají, takový ten šátek. Shake Pepa. Shake Pepa je Čech, je normálně rezident v Česku, je daňový rezident v Česku, ale má firmu v Dubaji. Nejčastěji kladená otázka. Ale nemůže Česko, finančák v Česku, prostě Česko, nemůže nějak na tu jeho firmu v Dubaji, protože je jí vlastní Čech? Jednoduchá odpověď. Ne. Tohle je celý princip firmy, kdekoliv po světě. SRO s ručeným omezeným, LLC, Limited Liability. Odděluje člověka, fyzickou osobu, od právnické osoby, od té firmy. To znamená, že co Česko může, nebo na co Česko má nárok, jsou na všechny peníze, co vydělá Shake Pepa jako fyzik, jako fyzická osoba. Ne jako matematik, fyzik, ale jako fyzická osoba. Každopádně, co jako právnická osoba, neboli právnická entita, neboli úplně jednoduše firma Pepy, ačkoliv jí vlastní Pepa, firma v Dubaji, tak s tím nemá Česko nic společného a nemá na ní jakýkoliv nárok a nemá na ní jak sahat. Peníze, které jsou v té firmě, tak spadají pod dubajskou neboli jurisdikci Spojených arabských emirátů a tato firma, ačkoliv jí vlastní Čech, nemá s Českem absolutně nic společného. Klíčový bod, to znamená, že pokud firma v Dubaji vydělá 10 milionů korun, 10 milionů korun, ale Shake Pepa si vyplatí 0 kč z těch 10 milionů, co jeho firma vydělala, tak Česko má nárok jenom na tu nulu. Všechno, co zůstává ve firmě, nemá s Českem absolutně, a pochopitelně se Slovenskem, celou dobu se bavíme o Česku a Slovensku, nemá s Českem ani se Slovenskem absolutně nic společného. Teď ale nastává situace. Firma Shake Pepa vydělala 10 milionů korun. Každopádně Shake Pepa, ačkoliv vydělal, nebo jeho firma vydělala takový množství peněz, tak je smutnej, protože neví, jak se tady k těm 10 milionům má dostat. Shake Pepa má dvě možnosti. První možnost je, že se vyplatí dividenda. Standardní postup a dividenda se v tomto případě řeší jako stejně, jako kdyby si je vyplácel, neboli jako kdyby mu je vyplácela jakákoliv jiná firma, kdekoliv po světě. Jedno, jestli mu to vyplácí jeho dubajská firma, jestli mu to vyplácí Microsoft nebo jeho zaměstnavatel v Česku. Vždycky to jsou stejný procenta. V Česku ty, který musí zdanit. V Česku to je 15%, na Slovensku to je 14 plus 7, 14 z těch dividend, 7 sociální, zdravotní. To ale v Česku není, v Česku se daní jenom ty dividenda 15%. Takže Shake Pepa si tady z toho milionu, řekněme, z 10 milionů, řekněme, že si chce vybrat Megoš,
ten megoš si Čech Shake Pepa musí zdanit 15%, nebo Slovák Pepa 21%. Což je stále velice výhodný, protože Pepa se vyhnul dani, kterou musela jeho firma zaplatit v Česku, kdyby byla v Česku. Protože firma v Česku by ještě předtím vůbec, než by se na těch 10 milionů dostala, tak by musela danit 21%. Na Slovensku to je něco podobného. To znamená, že už na začátku on by nebyl na 10 milionech, ale byl by na 8 milionech. A z toho by potom ještě platil těch 15%. Tady alespoň začíná s 20%. Ušetřil 20%. Je to hodně. Na konci dne, podívejte se na to takhle. Kdyby tady těch 20% on zaplatil, tak to je ekvivalent toho, že 2,5 měsíce z roku pracoval pro stát. To je crazy, nemyslíte? Teď ale ještě existuje druhá varianta, a to je, že Shake Pepa se stane daňovým rezidentem ve Spojených arabských emirátech. To je game changer. Shake Pepa se chce stát daňovým rezidentem ve Spojených arabských emirátech. Jak toho docílí? Aby se někdo stal daňovým rezidentem v UAE, tak tady musí strávit za období 12 měsíců 183 dní a víc. To znamená, že za jakýkoliv období 12 měsíců nemusí to být kalendářní rok, ale numerický rok. To neznamená, že pokud se chce stát daňovým rezidentem za rok 2025, tak tady musí být od ledna do července. Co taky může udělat, je, že se může buď to stát daňovým rezidentem v roce 2025, to znamená, že od ledna do prosince tady bude víc než 183 dní, ale taky klidně od března 25 do března 26 tady může být víc než 183 dní. Tento rok, numerický rok, si vy stanovíte sami. Není tady žádný účetní období, za který tady musíte být, není to kalendářní, je to vyloženě z posledních 365 dnů jste tady museli, nebo musíte tady 183 dní být. Řekněme tedy, že Pepa přijede v březnu, bude tady do dubna, nebo až třeba do května, na léto pojede domů, vrátí se v září a potom se vrátí třeba v lednu na nový rok. Tak za období březen 2025 až březen 2026 tady strávil 1, 2, 3, 4, 5, drží se až do února, tady strávil 1, 2, 3, 4, 5, 6 měsíců, to znamená, že tady strávil většinu roku, více než 183 dní a v období březen 2025 až březen 2026 se může stát daňovým rezidentem ve Spojených arabských emirátech. To znamená, že jakýkoliv příjem on za toto období klidně v prosinci, klidně v listopadu, klidně v říjnu, klidně v srpnu, jakýkoliv příjem, co za tady to období Pepa vydělal, se daní podle dubajské legislativy daňových povinností a to je 0%. Další příklad. Pepova firma si od března do konce roku vydělala 4 miliony korun a Pepa se rozhodne v únoru, ve chvíli, co tady strávil už víc než 183 dní, vyplatit dividenda. Musí je danit? V Česku nemusí, protože v březnu on si zažádá o takzvaný Tax Residency Certificate, který mu umožní díky spolupráci neboli agreementu, smlouvě, kterou má Česká republika i Slovenská republika se Spojenými arabskými emiráty, se oficiálně stává rezident Spojených arabských emirátů, to znamená, že dvojí zdanění není už nadále aplikovatelné a veškeré daně si s Pepou za toto období řeší Spojené arabské emiráty. A kolik od Pepy chtějí Spojené arabské emiráty? 0%. Další příklad. Pepa má v Dubaji firmu Sheikh Joseph LLC, Shake Pepa LLC, která dělá třeba consulting, řekněme. Ta firma v roce 2025 vydělala 1 milion korun. Musela ho danit? Ne, protože se nedostala nad hranici 2,3 milionu korun zisku za rok. V roce 2026 vydělala 2 miliony korun. Musí ho danit? Ne, nedostala se nad hranici. V roce 2027 firma vydělala 3,5 milionu. Těchto 3,5 milionu už musí danit 9%.
Cajk nemusí, protože dělá consulting a consulting pod tady to zdanění nespadá, takže ani tady těch 3,5 milionu firma zdanit nemusela, takže Pepa si za 3 roky ve firmě Šéch Josef LLC vydělal 6,5 míče a kolik z toho zdanil? 0. Abychom byli realisté, tak řekněme, že firma pochopitelně platila nějaký Pepovo náklady, protože Pepa si nevyplácel žádnou mzdu. Pepa jenom si skrblil peníze do firmy, ale firma pochopitelně platila nějakýho náklady, nějaký letenky, nějaký ubytování, třeba nějakou dovolenou s investorama, co my víme. Řekněme, že Pepa nebo firma utratila na Pepovi 500 000, takže má 6 milionů, 6 míče, ježišmarja, 6 milionů čistého zisku za 3 roky. Teď ale Pepa je znova trošku smutnej, protože si vydělal 6 milionů, chce si koupit Lambo, ale jak si to Lambo koupí? Pochopitelně může mu ho koupit firma, jo, ale o tom se dneska bavit nebudeme, o tom třeba někdy jindy. Chce si je prostě vybrat, chce si je dát na český osobní účet a chce je jít utratit do duplexu. Třeba. Co by teoreticky Pepa mohl udělat? Je se v roce 2028 na 6 měsíců přestěhovat do Dubaje. Udělat si pohodičku, užít si své peníze a po 6 měsících v roce 2028 by si mohl klidně vyplatit 2 miliony v dividendech. Proč si Pepa tyto 2 miliony vyplatí až v roce 2028? Čistě náhodou, protože v roce 2028 on se sem přestěhoval na 6 měsíců, klidně i na díl, a stal se daňovým rezidentem. To znamená, že si tady ti 2 miliony vybral z firmy, daňovým rezidentem se stal ve Spojených arabských emirátech, tudíž si ty 2 miliony měl zdanit ve Spojených arabských emirátech, on si je taky zdanil ve Spojených arabských emirátech. 0%. Další zcela pochopitelná otázka. Může si Šejk Pepa poslat své peníze do Česka? Ve chvíli, kdy je Pepa daňový rezident v Dubaji, vydělal si své peníze a zdanil si je 0% v Dubaji, tak ve chvíli, kdy to jsou zdaněné peníze, tak on si je může posílat kamkoliv po světě. Může si je poslat ze svého dubajského účtu na svůj účet ve FIU, v Rajvce, může si je klidně poslat do Ameriky na svůj běžný účet, může si je poslat na Antarktidu na svůj běžný účet, úplně kamkoliv, protože transakce z vašeho osobního účtu kdekoliv po světě na svůj osobní účet, kdekoliv jinde po světě, je 100% legální. Co se může stát, je, že za váma přijde banka, řekne vám, obzvlášť teď, protože AML, Anti-Money Laundering, je hodně přísný, za váma přijde banka a zeptá se vás, co to je za peníze, odkud přišly. Vy jim řeknete, já jsem tady ty peníze vydělal v Dubaji mám tady tu firmu, byl jsem tam tady v tom a tady v tom období daňový rezident a teď jsem si je poslal na svůj běžný účet v Česku. Co vám na to řekne banka? OK, peníze jsou tvoje, děkujeme, prosím utrácejte, protože na tom vyděláváme také peníze. První kapitolu Šejka Pepy bych tímto uzavřel. Každopádně příště se budeme bavit o dalších tématech. O investicích v Dubaji, o tom, jak založit firmu v Dubaji, o golden vízech, o všem možným, co o Dubaji budete potřebovat vědět. Já osobně jsem pomohl už přes více než 40 šejkům Pepům z Dubají. Pomáhám se vším od založení firmy přes daně, víza, investice, nákup nemovitosti, nákup auta, ale potom i úplně banální věci, jako například Šejk Pepa, až se mu tady bude strašně líbit a v roce 2035 nebude vědět, kam má poslat své děti do školky, tak já mu s tím pomůžu. Protože Šejk Pepa je můj klient a je můj klient na pořád. Jakmile se někdo mým klientem stává, už je můj klient na dosmrti a má moji podporu s čímkoliv, co se týče Dubaje, do konce života. Odebírejte, aby vám příští video s Šejkem Pepou neuniklo. Příští video o Dubaji. Určitě se podívejte na můj Instagram, tam jsem nejaktivnější. Pokud vás zajímá víc o tom, co já dělám, kdo vůbec jsem, co mám za historii a co můžu udělat pro vás, co se týče Dubaje, ale možná i ostatních věcí, podívejte se na můj web www.olivernosek.cz. Bylo mi ctí, já i Šejk Pepa vám děkujeme a vidíme se v Dubaji. Toto nebylo daňový, finanční ani právní poradenství. Bylo to čistý YouTube video s Šejkem Pepou